Když nemůžeš, přidej víc, zavři z plných plic. No ale sakra, vypadni. Kamo, já tadyhle tu sérii prostě normálně natočit nemůžu. Sakra. Každopádně, dámy a pánové, vítám vás u nejvíc hejtovaný hry na mým kanále. Ano, The Teotown, alias postavte si své vlastní městečko. Jak to bylo? Já za půl minuty jsem prostě vám tady vyjedou teďko, pokud se mi to vyjede, vyjedou všechny komentáře. Od toho komentáře, u kterého jsem se skoro rozbrečil, až po komentář, u kterého jsem byl fakt velice rád za to, že jsem vůbec přišel. Takže, jak jste se všimnuli, tady je cesta. Ty jsi volešlehl nějakou dávku mamrdinu a nám si zapomněl nalajnovat nebo co? Protože my kurva nejsme schopni ocenit tvoji genialitu, ty pičo. Wow, ale furt tady máme 0 obyvatel, takže teďko tady potřebuji postavit tu obytnou zónu, pokud mě tady v tom něco nevyprovokuje. Takže obytné zóny by měly být pokaždý takhle velký, pokud nejsem až tak moc blbej. A už nám tady rostou první domy. Wow. Tak, sousedí tady mají asi bazének, takže nám tady rostou první domy. Jenže se sem nikdo nenaštěhuje. Jsou zde budovy bez energie. Pam, pam, pam. Wow, hele, motorkář. Mrdá ti? A bez vody, skvělý. Protože já idiot jsem zapomněl, prostě jsem dát vodovat. Takže, nejdřív se musíme dát všechny tyhle ty zásoby. Takže vodovod, takže nějakou takovou tuhletu stanici, která bude třeba nejme tomu tady, tak. Tak a teďko by mohly být všichni bez vody, jestli se to postaví vůbec někde. Takže už se nám to postavilo, jakž takž. Takže tady máme tadyhle to bez té vody dokončení. Aha, tak nedokončíme, no nic, no. Jak dlouho se to bude stavět? Jo, ona se to staví chvilku. A elektřinu, pokud jsem poslouchal dobře. Takže solární panely. Chci ty normální solární panely. Tak ty dejme tomu, že budou tady na krajíčku města, aby tam nepřekáželi moc. Aby tam nezadávali moc toho místa. A dejme tomu, že povedou sem. Tak. To by bylo. A se postavit tadyhle to, tak tady už nikdo nebude bez elektřiny. Takže to je dobrý. A teďko budeme potřebovat postavit... Já teďko budu nejdřív potřebovat vypnout tu otrvnou hudbu, protože... Nejsi vznětlivá, ty jsi vášnivá, ty nejsi nedočkavá, ty to chceš vědět, ty nejsi výstřední. Jseš piča blbá! Jo, ona tady může vejít víc hudeb. Dobrý, ta se mi líbí, to je taková klidná hudba. Na to, abych tady něco mohl stavit. Takže tady máme obytné zóny, pokud nejsem slepej. Který už mají vodu, tak nemají vodu, protože polovina z nich je bez vody. A už chápu proč. Takže vodu tady musíme dostupnit takhle a takhle. Tak, teď jsou tady lidi... Jo, teď je to všechno s elektřinou, chápu to dobře. Jo. Takže tady máme lidi s domama, ale problém je, že ty lidi nejsou furt stašný, protože musí jezdit 10 kilometrů, aby se mohli nažrat. My life is a party. Takže jim tady musíme postavit
King Burger. Takže zóny, obchodní zóny. A dejme tomu, že to bude takhle velký. Jo, už nám tady rostou mekáče. 5 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka, kilo chleba, kilo sýku, jeden rohlík, jedna deka, všechno máme, co to chcete, obchod chcete, jen si načte říct. Tak to tady má 1, 2, 3, 2, 2 obyt, jakoby 2 McDonaldy, jestli se tomu dá říkat McDonald. Proč jsou všichni nasran? What? To byly nasraný jenom kvůli tomu, že musel jezdit půl kiláku jenom proto, aby to... Tak, tady bych udělal ty průmyslové zóny, protože už to tady vidím, že nikdo nemá práci. Takže budou všichni brečet, my nemáme práci, vole. Ty čuráci. No, tak to mě poser na moje holý záda. Tak, to by stačilo. Ono to tam chce zavést, ale i tu. Elektřinu, že jo. To nevadí. Solární panely dokoupíme, tak. I když to byla píčovina, jej sám dát. To je jedno, moje stavící prvky, znáte mě. It's you. Já když něco postavím, tak se aspoň snažím. Jo, aha, jenže já když se taky někdy něco snažím postavit, tak se někdy asi taky nesnažím. To nevadí. Sem dáme další vodovod. Počkej, a budou tady vůbec nějaký ty průmyslové zóny. Jen tak se ptám, že já jsem tam dopravu raději. Městská cesta. To je o kdy... Alespoň osada jedna... Cože? A to proč musí... A dost, kámo, já nechci mít polní cesty. Kurva, z toho vyjel. Jsem idiot. Jo, tadyhle to jsou... To jsou jen tak na okaz. Jsou tu budovy bez vody. Skvělý, no, kámo. Hoši, víte, co to znamená jako budova bez vody, jo? Protože já tady už stavím jako tu továrnu, já za to nemůžu, že jsou rychlý ty postavičky v té hře, jo? Jinak jako v pohodě, jo? Takže viděli jsme 51,1 KT, takže KT jsou jako koruny, jestli nejste až tak jako přesvědčivý na mě. Takže obytná zóna tady je, máme tady i tohle. Takže teďko budeme potřebovat jednoduchou věc a už tady zase chčí je, jak jinak. Teďko budeme potřebovat tady postavit tyhle ty policie a takový, jenže služby asi ještě nebudou dostupný. Vzdálenost. Já budu mít město bez školy. Kamo, já budu to nejlepší město nebo vesnice na světě, kamo, ty vole. Ty všichni budou šťastný, že... Nemusí chodit do školy. Fuck! Fuck, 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 fuck! Oh! Fuck! Kamo, kdo by dneska dal, jaký dítě by dneska dalo za to, že nemusí chodit do školy, kámo? Dneska by každý dítě brečelo radostí. No, dneska ne, byl korně. Byl jakoby lockdown, jo? Takže dneska to je jako jiný. Ale... V minulosti, jaký dítě by dalo za to, že nemusí lézt do školy. Ty děti by brečely radostí tehdy. No nic, no tak jako tadyhle to je inspirovaná hra podle nějaký ty hovadiny. Tak, už nám tady rostou paneláky, už se z malých domečků stávají panelové byty. Takže dobrý je tady postavit další osadu. Takže bych tady dal zóny, domy a takhle velký. Teď nám to tady nepřesahuje. Tak. To bychom měli vesničku. Jakž takž. Odemkli jste socha. Jaká socha? Prezident McDonald Trump, kamo. Tak to sem dáme. To tady bude. McDonald tady bude. To tady chci mít. Tak, tady uděláme další obytnou zónu, jak to tak vidím. Ať tady je prostě co nejvíc domů. Já tady chci mít domy, ale chci tady mít školy, protože já nechci, aby tady byly děcka, které musí jezdit 4 kilometry do školy.
My life is a party. Takže. Jo, Doom Bezory, skvělý. Už se do toho dostávám, tadyhle tu hru jsem, já vidím, že jsou tady domy Bezory, nemusíš mi to říkat. Tak, takže, to by bylo tady. Tady má nějaký idioti karavan, to tak to vidím poprvý, kámo, naposledy. Ty polní cesty jsou takový stupidní, protože oni nejsou městský, takže... Teď fakt nevíš, jako, jaká je pravá, jaká je levá, to je ten problém, no. A tak jejich problém, můj ne. Ale návštěvní, furt jsou lidi nějaký nespokojený. Já tady dal tady tuhle tu zónu, tu tovární zónu, ale furt je to takový nespokojený. Proč jste nespokojený? Vy chcete autobus? To jste mohli říct dřív. Můžu udělat vůbec autobusovou dopravu? Asi ne, že jo. Goddammit, já to viděl. Autobusy nemůžou být prostě. Mýtné brány, tak za ty ještě budete vydělávat víc a to je docela dobrý. Kurva, co mám tady? Mýtné brány, když třeba dáte sem. Státní venkovské silnice. Jak vole vypnout? Tady jsou semafory a to jsem slepej nebo němej? Tam žádný semafory nejsou, tak co kecáte? When the imposter is sus! Pam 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 pam! Tu tu tum! Návštěvníci jsou stále nějaký nespokojený. Chcete fotbal, viď? Ne, nechtějí žádný fotbal. Já jim sem musím totiž dát... Co kdyby? Aha, to jste mohli říct dřív, že jste smutný jenom kvůli dopravě, blbý. To řekněte příště, ne? Aha, oni jsou smutný jenom kvůli tajnátu. Proč, kámo? Proč? Líbí se vám Tio Town, pak nás ohodnotě, prosím, trvá to jen chvilku. Ne, nelíbí. Ne, žádná zpětná vazba. Já už jsem se lek, že mi chtějí ukončit Tio Town, za to, že jsem jim řekl, že se mi to prostě jenom nelíbí. Tady to taky, nechám takové odbočit. Tak, ale já chci tady, až sem, udělat farmářskou zónu. Protože lidi si víc vydělávají jakoby pomocí té farmářské zóny, což je pěkný, jo. A zároveň i pěkně stupidně debilní. Ne, není to stupidně debilní, já jsem stupidně debilní, protože jsem to tady udělal debilně, tak. Takže tady budou farmářské zóny, jakoby, a... Já jsem to tady udělal strašně debilně, oni jsou ty návštěvníci nespokojený. Kvůli tadyhle tomu, a už se to uvolnilo, v pohodě hoši, nemusíte se ničeho bát. Já bych tu vesnici, já bych to takhle rozšířil, jakoby podal sem až k tomu, a nebo ne. Já bych to spíš udělal takhle dozadu, nebo, počkat, uděláme to jinak. Takhle. A teďko, šup, zóny, domy, šup, tak, kurva, ta silnice do prdele. Proč, sakra? Tu je atomovky. Tak. Tady jsem ještě zapomněl dodělat obytnou zónu, takhle. On to chvilku asi trvá, než se, no, tady už se postavil to. Ono to chvilku trvá, než se sem vůbec někdo jako přestěhuje a takový, takže musíte prostě chvilku čekat, než se vám sem fakt přestěhují nějaký ty lidi a takový.
Což ono to moc dlouho netrvá, asi tak 3 hodiny cca. Elektrika, to tady to kosky vydává, jo. Tu elektrika je frajer, kámo, regulárně ty krám. Elektrika je větší frajer než voda. Koukáš. Postavit. Co děláte, idioti? Jsem potřebu tady sem taky tu vodu zavést i elektriku, to je ten problém. Jo. Já, kdybych sem si postavil své vlastní město, nemyslím si, že by to dopadlo dobře. Ale fakt. Já si to fakt nemyslím, že by to dopadlo dobře. Jenom kvůli tomu, že u minulého dílu, který byl strašně hejtovaný, tak jako bylo pěkný, že tam stavím hezky jako domeček, jo? To bylo nová hodnota. Bylo jako pěkný a je z větrný věže, aha. Konečně to tady je, konečně se nebudou lidi hádat, že se nikam nedostanou. Nemocnice, popeláři, aha, a slanitka, chápu. Jo, takže to i hned teďko všechno postavím, než, jo, větrná. Takže teďko to všechno i hned postavím, jenom kvůli tomu, že vím, co se za chvíli stane, ale hlavně popeláře postavím. To je to nejdůležitější. Ale kam je rád, já vím, kam je rád. Tu je průmyslová zóna, tu je farma, takže tu nebudou popeláři, no nic no. Popeláři budou tady, protože, dámy a pánové, kurva, pomůžte mi, protože prostě popeláři, chápete, ne? Já to tam budu muset nějak propojit. Nejdřív tady udělám silnicu. To bude jedno. Ta silnice se mi asi jinak nejvíc líbí, protože on si člověk myslí, že ona jako je k ničemu, jenže ono potom, když se fakt s tím naučíte, tak oni ty lidi potom víc poslouchají právě ty dopravní předpisy. Ano, což teďko není moc jako... Teďko je to spíš jako, jak se to tak řekne, teďko je to spíš, no, chápete, ne? Teďko je to spíš jako, kdyby v opice šla na záchod a vy byste si řekli, jak se tam sakra dostala, když umí chodit na záchod jenom v lese. Ano, ono se to taky někdy podá. Takže takhle to sem navedeme. Elektrické dráty, OK. Jako já na to nemám prachy, nebo co? Mám. Tak. A vodárnu, tu asi dám i hned sem k tomu, ať se tady s tím nepářou. Ať tady mají hezky útok, přesně tu vodu. Ono je taky docela těžký tam někam zavést tu vodu, když vůbec nemáte jako páru, o čem se tady jakoby jedná. Jakože. Jo, to by bylo. Tady je farma taky v pořádku a tady udělám asi tu cestu, tu silnici, tu městskou dopravu, ať je to už jako takový městečko. No a podívejte, jak už se tady jezdí v opice jedny. Před 5 minutama tady brečeli a vidíte, už je to celý v zeleným, protože už je to, jak se to, tadyhle to už je spíš takový město, technicky za to. On se to nezná, on si tady říkáte. To není město, přece to nemůže být město. A oni jsou i takhle velký města. Ono třeba, když si vezmete, toto vodní čerpadlo stojí v nečištěné oblasti, radši si umyste někam jinde, aby voda byla čistá. Ty vole. Jako fakt. Ty mě docela naštvali. Počkej, tadyhle to může být jenom na elektriku, že jo, prosím. Kamo, a teď jak to vypadá, ta neznečištěná oblast, tak takhle to vypadá v realitě, ty vole. Ty popeláři, jak jezdí po té dálnici. Co je teda hustý? Smutná hudba? Nechci. Tak. Další smutná hudba, nechci. Dobrý, to už jde. Takže, tady máme popeláře. Tady máme další popáře, jsou tu zde budovy bez energie, skvělý, to potřebuji slyšet. Kurva, jak tenhle ta budova do prdele může být bez energie? Když tady okolo toho jede drát?
Můžeš mi to vysvětlit? Pojedeme na čistou energii. Teď počkat, ale... Halo? Já už vím asi proč. Ono totiž tadyhle to nestíhá. Tadyhle to nestíhá totiž. Proto já se musím dát tyhle solární panely, černý. I'm black. Já jich sem dám víc. Ono to už totiž samostatně totiž, dámy a pánové, nestíhá právě. Takže on je tady takový ten problém, no. A tak to se vyřeší, postavíme továrnu, další elektrární továrnu a tady tenhle ten temelin, nebo tadyhle to kolo. Ono se to, jak se to postaví, tak oni tady takový nebudou zase bez proudu, jenom ono je to takový, že fakt, když chcete jako jednou elektrickou továrnou napájet gigantický město, tak je to docela dost těžký, protože se vám to prostě nenabájí, takhle to řeknu. Tak, teďko se musím ale podívat. My tady máme furt hodně lidí, ale furt takový nudný lidi. Ty lidi nemají prostě život. Služby, aha, doktora berem, to i hned dáme sem. Protože doktor je doktor, takže doktoři jsou fakt důležitý. Bez doktora to tady prostě neexistuje. Bez doktora neexistuje tady to město. Ať lidi mají tady vůbec nějaký doktory. Tak, služba, elektrika, takhle, tak. A teďko, jednoduchá věc, tady z toho vyjedeme, služby, hasiči, hasičárna. A hasiči, ty to mají esky takhle, počkej, ale... Sakra. I když postavím tady, tak tam je to pěkně fajzlu. Já musím sem dát takhle dvě hasičárny. A do prdele. Kam jí mám dát? Hej, já jí dám sem, jo. S tím, že tady můžou být další obytné zóny, jo. Protože já potřebuji hlídat tohle a i to město. Protože v tu chvíli, co budete mít požár tady, tak už ničím to neovlivníte. Beze srandy už prostě budete v prdeli, takhle vám to nějak řeknu. Národní památky, městský soud, okolní kostel. Já sem dám okolní kostel, protože... Chceme tady mít nějaký to náboženství a... Městská soudnice nebo radnice? Asi? Myslím si, že by to tak mělo být. Toho jebnu třeba sem. Tak, to by bylo. Teďko sem dám obchodní zóny. Ty vím kam dát, protože na ty... To tady mám přesně připravený, takže to bude prostě jednoduchý. Jo, tak to bylo velice jednoduché. Tak, to by byly obchodní zóny. A konečně další farma, to se hodí. To jste si momentálně teda docela dobře vzpomněli. To jsem teď byl šťastný. Oh, ty vole, hasičárna bez proudu. A jsme v prdeli, dámy a pánové. Tu chvíli, co tady bude hasičárna bez proudu. Špatně. Tady, elektrika, kde, tady. Asi to bude chtít taky dělat tu podzemní elektrárnu, protože... Dobré. Čo je zase to tom? Ježišmarja. Oni jsou strašně domožrodský na tu vodu. Idioti. Tak. Já tady letím, budu asi napájet i tadyhle to, ať to takhle hezky napájíme všechno dohromady. Tak. Hasiče máme tady. Vodu nemáme tady.
To tady já se už takhle celý rozšířím klidně. Kdybych tady fakt něco zase stavil, tak... Abych zase nebyl za úplnýho kripla. Tak, a poslední, co teďko udělám, tady v tomhletom prvním díle, bude, že sem dám další obytnou zónu. A tady silnice, šup, šup, šup. A pro dnešek by to asi stačilo. Takže tadyhleto město bych byl rád, kdyby bylo přes celou tuhletu plochu. Tady by mohla, možná byly farmy, tady takový ty malinkatý městečka, aby tady ta hasičána byla bez ní, aby tady něco měla. Tady bych možná dal ještě další ty továrny a jo, takhle se mi to docela líbí. Máme tady 358 obyvatel, 61% spokojenosti, takže já si myslím, že tady jsou všichni asi celkem spokojení, jak to tak vidím. Takže já si myslím, že pro dnešek by to stačilo. Uvidíme se u příštího dílu. A hlavně prosím nehejtej, kurva. Prosím, nedávejte sem žádný hejty, že tadyhleto video je strašný a takový, chápete, ne? Jo, aha, tady je taky nějaká pěkně debilně stupidně udělaná doprava. Nevadí. Opraví se, doprava. Co je zase bez vody, kámo? Se to tady furt nějak upravuje, že ty pokaždý tady všechno bez vody. Já to nebudu muset trochu ještě víc poupravit, jak to tak vidím. A fakt, že jo, tady to je nějaký debilní. Počkat. Kde je zase ta budova bez vody? Já tady. Počkat. Ty silnice, pane bože. Tak. No to je jedno, já se teďko na ty silnice vyprdnu, já s ním nevím, co dělat a už jsem to jak na mě měl ukončit. Joj, tady, ne, já jsem zapomněl dát tu městskou silnici, proto mě to tady nějak moc neposlouchá. Tak. To je jedno, já nad tím přemýšlím, já jsem sem totiž jebnul tu nemocnici. Počkat, já to udělám jinak. Já vím jen, že tu ta nemocnice musí jít prostě pryč. Sakra, koci písek, já tu nemocnici budu ještě tolikrát odstraňovat. Tak, nemocnice půjde do hajzlu. Nemocnice půjde sem. To znamená, že poslední, co tady bude, tak lékárna, doktor a nemocnice bude přímo, ale přímo. Ale ona fakt má být tady. God damn it. Víte co? Uděláme to jinak. Ta nemocnice bude... Bude tady. S tím, že bude mít vlastní oddělenou tu silnici. To znamená, že takhle. Dejme tomu, já to do příště potom vymyslím. Každopádně díky, že jste se dívali a u příštího dílu. Nazdar!